tady a Denis a vítejte u tohohle videjka. Je kamera, pojď sem kamero. Jo lidi, mimochodem, teď jsem držel tu kamerku takhle. Nejvíce ním, já bych to neudělal. Ji spolknu málem. Dneska tu máme další díl Učím youtubery parkour a dneska tu máme spíš rapera, nebo jak se říkáš? Bejvalýho youtubera. Bejvalýho youtubera. Denis, navždycky Denis. Takže tu máme dneska Denise a on mi sám řekl, že do něj můžu dneska pořádně rejt a pořádně ho trošku jako vybičovat tím parkourem. Zase tak úplně ne, ale ne? Jako nemusí se toho bát. On říkal jako, ať si pro něj připravím něco těžkého, ať to není válení po zemi. No to jako. To jsou tvý slova, jo, víceméně. Nebudem to protahovat, pokud se vám video bude líbit, lajkujte. Odkaz na Denisu v kanál máte dole v popisku, tak mu můžete dát odběr. Nebo v trendech asi většinou. Pojď na to, pojď. Jdeme skákat. Tak Denisi, kde seš? Pojď sem. Buď na mě prosím tě hodný. Něco na doma. A kus merče. Přepřímně, yes. Děkuju. Ale nejsou velikosti, byla poslední na skladě. Počkej, tak co jsi mi přines, XS-ko? Já myslím, že seš větší. Elko, ale to je v pohodě. Bude to v pohodě. Jo, škoda, no. Že je 30 stupňů, no. Já bych si chtěl oblíknout, ale to by byl proti sobě, to bych se to utopil. Jako jo. Ve svým potu. Tak to jsi neviděl. Si toho vážíš, to jsi toho, tak to jsi neviděl. Takže na tuhle vysokou zeď polezem, no. To je dvakrát, třikrát vyšší jak ty. A dvakrát jak ty? Jo, to dáme. Já ti to ukážu, teda, jak to funguje, ta fyzika v parkouru. Musíš tu energii, kterou investuješ do rozeběhu takhle. Jaký je vzoreček? Vzoreček máš je... Máš kalkulačku? Ty... Prostě běžíš. Okay. Takhle. Jo, to půjde. Ty vole. Hezky ty dopadáš jak špičky. No já se bojím o kotníky, že? Ty vole. Jsi magor. Tada! No! Ty vole! Je. Už vím, ty naskakuješ posledním krokem moc velký dálky. Takhle, to nemáš šanci dát. Chceš pomoct? Pojď vylez ke mně. Jsi blázen, to mě neudrží. Jak asi? Zkus to. To nepůjde tak, no. A zkus to, pojď. Kámo, to nepůjde. Za koleno se pověs, oběma. Ne, kámo, to tě sundám. Držíš se, jo? Jo, mě bolí břišáky. Ne, klouže to. Hele, dobrý trenky. Bravo. Kámo, ne. A ono se to sakra hejbe, kámo. Já koukám. Kuka? Ty král. Dobře. Obcházet se mi to teda fakt nechce. Oh shit. Ty máš dobrý dopady, takový špičoury. Není to už černý tady moc, kámo. Takhle jo, pojď. Ty vole, jo, to dáš. Pojď. Dobře! No ale dobře. Ty sloupky máš v pohodě, ne? Dobrý. Aaaaaa, klouby bole! Oho. Takhle jo? A hnedka, šup! Yes! A hned, hop! No ty krávo, dobře. To je fakt auto. Je tam auto, viď? Hele Denisi, důležitý je vědět, co můžeš skočit a co ne. Když stojíš na týhle zdi, tak bych doporučoval neskákat. Asi jako souhlasím. A jak ale tuhle zeď slíst rychle? Technika do vzporu, koukej. Takhle? No. Do ketlípu? Jasně. A teď skáčeš. Si vole. Tak pojď pomalu. Do ketlípu, nespíchej tak. Ale dobrý. Jo. Ty, já se bojím, že tam zahučím. Pomaličku. Můžu se tady chytit tohohle radši? Můžeš, jak chceš. Dobrý. Tak a teď pomalu. Jo, yes, to je ono. To je parkour. Tak, teď jdeme na další parkourový skill. Vyběhneme na plot, vyskočíme na tamtu zeď, poběžíme po zdi, tamhle skočíme nad tím sklem dolů. Skočíme přes zábradlí, přes druhý zábradlí a tamhle končíme. Jsi až prdel. Lezem. Tyvo, to se hejbe jak do prasy. Právě proto se bojíš. Tak, tady se proběhneš. Tady nad tím sklem, jo? No. Se svěsíš, jak jsem ti to učil. Jo. Drop. Tyvo, to je výška, kámo, to je výška. Tak, tady vylezeš. Takhle klasický parkour. Speedster. Seskočíš. Přes sloupek. Jo. Tak, to samý. A tady skočíš přes to. A na něj jsem teď zvědavej. Tak co říkáš na toto, co jsem si pro tebe připravil na začátku? Ukaž to ještě jednou, já jsem nekoukal.
to letilo na padlo. Šáhni si. To koleno. Tady někde, jo? Tady, už půjdeš. Pomalu, tady pomalu, nespěchej. Jasně. Pojď, tak, teď můžeš. Dobře. Hezky. Překvapil, pojď. Speed step. Super, tady. No, moc krát. Ty vole. Dobře. A teď ti čeká ta nejtěžší věc. Nejtěžší? Jo. Klidu. Jo, ono to je docela vysoko, viď? Jo. Typo. Ohoho. Dobrý. Nemůžeš. Tak jdem dál. Stoj tu takhle a zkusíš 10 sekund takhle nespadnout na nohy. 10? 10. Ale zase tak dobře ji neumím, ne? Jako udělám jí, ale... Ježiši. Choď, skvělý. Jo. Kámo, to, a tak já zkusím i stát, že jo? Stůj, ale jsi dobrý. Kámo, to jsem od tebe fakt nečekal. Lidi, napište do komentáře, jestli tohle jste od Denise čekali, protože mě to rozsekalo teď. Tohle jsem fakt nečekal. Doprč, už toho nech, nestrapňuj mě. Ty vole. Zkus takhle. Já chodil na rehabilitace, já mám ty záda v prdeli. Zkus to jenom. Jako, vypadá to působivě, ale asi to jako úplně nepůjde. Tak, nespěchej. Až dolů. A zůstaň, ale ve stejně. Ty vole. Aha, tak máš pravdu s těma zádama. Je to. Má pravdu s těma zádama. Nepůjde. Tak to asi nepůjde. Tak. Ty vole. Ale jako jo. Takže. A zpátky. Yes. Jo. Dobře. Sakra, zas na nás přijala policie. Zahoď drogy radši, hlavně vem si ten batik. Ty vole, v každém díle odteď budou policajti. Přepadáváš? Ruka. Jo, ty vole. A jenom se tak pomalu převáš, pomalu. Jasně, chápu. Ty vole, tak to umím, jako tohle je v pohodě. Hodně v pohodě, viď? No ze země to umím. To v rozcvič na basketu tohle, ale... To je v klidu. Tak to jsem po tobě chtěl, nic víc nebude. Kámo, proč nemám tu žíněnku ale na tohle jako? A tak říkal jsi, že tě nemám šetřit, tak... Tohle se bojím, ty vole, to si blběhnu a jako nebudu týden chodit. A pořádně se rukama odrazíš a švihneš nohama. Co s ním je? Co je s tebou špatně, chlape? Tak no, jo, tak takhle je to o dost lepší. Psychicky. Přesně, víš jak. Ahoj. Jasně. To, tak a pojď teď. No, ale musíš kopnout, frajere. A pojď! Kamo! Jo. Tak kde to jsme? Mě z toho krk, jak jsem říkal. To je zvíře, chcete vidět víc? Nechceme vidět víc, to dáme do druhého dílu, kamo. Jdeme dál. Co nejrychleji vylíst a přelíst tady na kontejner a skočit dolů, ale jako ninja. Ze zhora skočit co nejdál. Skáčou ninjové. Dopadnou a do parakotovu. Já ti to předvedu. Do kotovu, dobře, tak mě to ukáž, já to oběhnu. Tak, sleduj. Takže běžíme. Tak. Jsme nahoře, běžíš. Tak. A tady teď. No. Skočí do dálky a hnedka parakotou. To jsem nikdy nedělal, ale vypadá to dost cool. Tak jak dopadneš, musíš dopadnout na špičky a okamžitě to zaklonit. Teď. Běžíme v klidu. Tak. A teď. A odsaď ninja, jo? Sklidně si takhle sedni, je to nižší pak. Já jdu tady jak Spiderman takhle na tohle. A jenom to pošli do dálky. Do dálky, jo? Trošičku, abys měl energii do parakotou. Ukaž mě to první. Pevně stehna hodně, hele. Jo, to si určitě vzpomenu za letu. Buď si jistý. Tak proč to neposlal? Teď on. Ostatní to udělali, jo? Ne. Tak. A hned zapust. No, co myslíš? Ale jako jo, to půjde. Pojďme znovu. Ne. Lámeš si tam nějak ruce tady. No jo, protože víš co, nechci skočit jako přes hlavu. Už jsem celý naražený, pojďme prosím na další. Až jsem si sundal hodinky. Jo? Jo. A už nemůžu. Je to super, ale už nemůžu. Diváci by určitě řekli, tady, ty jsi ještě naučil Denise přeskoky, proto jsme ještě tady. No, protože víš to, ono tu má základy, přeskoky a akrobaci. Akrobaci máme za sebou, základy jo, taky víceméně. Kong vault. Takhle dáš ruce? No. Tak. To bylo špatně. Musím se jakoby odpružit? Jo, nebo? Musíš se odpružit.
Běžíš? Jo? Hop. Tak, dobrý. Budíš. Vrát se s odrazou úplně z jedné nohy. Hop. Skvělý, máme jo, to. Jo, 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 tak dobrý. Raz, dva a otočíš. A zadek jde první přes překážku. Takhle, jakoby. Hej, ale každý dělá stejnou chybu, že se odráží z jedné nohy. Teď. Správně. Jo. Super. Poslední věc v tomhle videjku jsou ještě kliky a dřep. A pak no. Poslední věc potom. Proč neřekl poslední? A chytnem se. Klik a chytnem se. A rychle. Hezky, ještě jeden. Dobře, hodinky, hodinky. Hodinky, pozor na to. Pozor na to. Takže takhle jdeš, jo? Až na konec. V čem je fígl? Fígl je v tom, že když ruce od sebe. A došlapuj na celý chodidlo a nespěchej. No můžu chodit takhle po straně trochu? Můžeš, můžeš. Chodíš zajímavou technikou, díš. Ale dal jsi to na poprvý. A to tady nikdo zatím nedal, na poprvý ne? Lidi. Tak ne. Dobrý. Sedem si až na lejtko. Já říkám, jako stehínka už nefungujou. A zvednem. To samý na druhý. No proč mě to nedal na začátku, já říkám, protože že to by bylo moc snadný. To by bylo moc snadný. No tak to cením. Budíš ještě no. Ale už to není ono. Tvoje nic. Dáme hvězdu. Rovnou do kliku, dáme jeden klik. Zvedneme se. Préco, to je skok na přesnost. Já chci, abys dopadl na přední část chodidla na hranu a zůstal tam stát. Jaký úhel, prosím tě, ještě, jak přesně? Takhle. Pojď dál. Běžíš. No. Plus, minus. Pojď blíž, pojď blíž. Tak, dopadneš tak a běžíš dál, koukej, běžíš. Pojď, vyskočíš, tady dáš konga a tady speed step. A je to. Já ti to ještě jednou teda dnes si celý ukážu. Hvězda. Klik. Preco. Cože? Já už jsem fakt jako tak pojď tam. Jsem na to. Pojď. Dobře, no, a pojď, budeš? Rychle, sprint. Ne. Já se fakt bojím, tyhle, že to kouzne. Ne. Dož, běž dál. Umírám lidi, ale bylo to z lásky. Dík za všechno. Jdu do auta a jedu nějakým způsobem domů. Fakt už? Lidi, napište Joe do komentáře, kolik byste Denisovi dali bodů. Kámo, dáš kliky? Nezvládne kliky asi. Tak se to nedá dneska. Na čím přemýšlíš? Já přemýšlím nad tím, kolik ti mám dát bodů, ty vole. No jako taky vol moudře, jo. Budu volit hodně moudře. Kolik je maximum? Maximum je 30, já hodnotím základy, no. Akrobaci, přeskoky, všude 10 bodů. Měl někdo 30? Měli pár lidí už jo. Ale je to zázrak. Takže nejlepší byl ten tvůj příchod, když prostě bez toho, aniž bych tě učil pár kursy na začátku přilít parkour mýma očima. Okay. To bylo mega hustý. Pak jsme se pokoušeli vylíst na zeď vysokou. Mm-hmm. Bohužel to nedopadlo, já jsem se rozsekal na tom plotě. Body ten, pro tebe. Ten plot si udělal dobře. Dneska jsme to hodně dělali na ty dlouhý běhy, abych tě hodně unavil. Mm-hmm. Souhlasím. Základy máš úplně perfektní, balanc na poprvý, kliky bez problému, dřepy na jedný, v pohodě, takže ze základu máš 10 bodů. Díky, super. Teď přeskoky. Konga si zvládnu bez problémů. Reverse taky skoro, na pár pokusů to dál. Speed step jak nic. Přes zeď si skákal prostě jak srnka. Tam si zvládnu skok s nožmo, úplně jak nic. Ten velký. Takže já myslím, že za přeskoky, když ti dám 10, tak mě nikdo neseřve. Uvidíme. Takže máš 20. Díky. No a akrobaci. Hvězdu si zvládnul jak nic, pak zdal tu hvězdu vozeť a zpátky. Dokonce si zvládnul z té lavičky takový to kopaný. Cítím to do teďka, no. Ano, je to přes tu mikinu, jak jsme měli. Takže to bylo taky hodně hustý, ale tam bych ti dal asi 9 bodů. Ale zase umenu přes stojku, víš. Ale stojka, kámo, stojku, v tom jsi mě zabil, díky, že jsi mi to připomněl. Máš 10 bodů. Jsi byl tělocvikář, dík moc, kámo. Díky za pozvání. Bodů. Není zač, frajere. Díky, ahoj. Že jste to dokoukali. A já letím. Měj se hezky, čau. Čau. Tak audi zdar, čau. Audi zdar, čau. A když se vám tohle video líbilo, tak dávejte lajky, odebírejte Denise, tady máte dole
No, tam už ho neuvidíte, ale dole máte odkaz a pište dolů do komentáře, jaký další youtuber byste v této sérii chtěli vidět. Pokud byste se chtěli taky naučit parkour, tak můžete na stránce tady.cz koukat na kroužky a tenhle merch. Učím youtubery parkour, enjoy the movement.cz. Já se s vámi loučím, beko na závěr a čau.